já začnu. To jsou dva mý blízký lidi a nejsou to sourozenci. Jsou to Kadaňkovi, Milota a Pavel. Je to máma se synem. Tak by mě zajímalo, jak jste se vlastně dostali k tomu termínu, k pojmu sebeřízeným vzdělávání, co to pro vás dneska znamená. U tebe by mě, Milot, zajímalo nějaký životní zvraty, které se děly ve tvém životě od početí po teď, po současnost, který nějak formují tvoje východiska, proč sebeřízený vzdělávání. No, já jsem zjistila, že je pro mě hrozně těžký to jako vlastně vůbec jako rozpoznat, kde nastal ten zlom. A úplně nejtěžší je vůbec si vzpomínat jako na věci, které byly předtím, protože dneska už mám pocit, že jakoby patřil někomu jinému. Jakože jako oddělovat vůbec jako sebeřízený vzdělávání od života je pro mě těžký, takže jako co samotný to znamená, se mi vlastně špatně popisuje, no. Ten život možná? No, vlastně asi možná tak, že je pro mě důležitý nechávat svobodu a zodpovědnost všem lidem, včetně dětí, a nevymezovat jejich hranice, ale jenom ty svoje. A jak jsi k tomu došla? Jaká byla třeba tvoje škola, tvoje vztahy v rodině? Říkáš, že vlastně se díváš na ten život zpětně jako na život někoho úplně jiného. Tak čí to byl život, kdo to byl? No, asi jsem hodně jako žila i jako dítě, i potom jako ještě dlouho v takových jako pocitech, že potřebuju, že vlastně jako mojí povinností je naplňovat potřeby někoho jiného, jako v první řadě, a teprve potom ty svoje. A kde se to vzalo? Kde se to vzalo? Asi se to vzalo někde v dětství, no, asi. Asi ty dospělí lidi v mém dětství na mě tak působili, že mi předávali takové ty hodnoty, jako je poslušnost, být hodná. No, všechny pozitivní charakteristiky. Nebo to není dobrý být no, poslušná, hodná. Je to strašně skvělý. No. Naplňovat potřeby ostatních. Já myslím, že to fajn, ale rozhodně by to nemělo být na prvním místě, že jo. Ne, vůbec to není fajn. Není to vůbec dobrý, no. A v čem? Pro tebe. No v tom, že vlastně jsem hrozně těžko rozpoznávala, co vlastně chci já sama. A snažila jsem se vyhovět všem okolo sebe, jenom ne sobě, a vůbec jsem se v tom necítila dobře. Ale zároveň jsem si to takhle ani nedokázala pojmenovat. To jako to tak pojmenovávám teď zpětně, ale jako v té době jsem se jenom necítila dobře, ale nevěděla jsem vlastně ani pořádně proč. A jaká byla ta cesta k tomu pojmu, kdy jsi se vlastně dozvěděla o sebeřízeném vzdělávání, co k tomu vedlo a proč? Přes děti určitě, protože mě vlastně jako nikdy nedělalo dobře nařizovat dětem, co mají dělat a jak mají žít, ale jakoby to okolí a ta společnost a škola mě vždycky k tomu nějak jako jakoby vedli, chtěli ode mě, abych já byla ta, kdo řídí jejich život, abych ve škole abych je vychovávala tak, aby prostě naplňovali to, co v té škole po nich požadovali. A já jsem v té době jako vnímala, že to není jako úplně v pořádku, že mi to nesedí, ale hrozně těžko jsem jako rozpoznávala, co to vlastně je, jako proč mi to tak vadí, proč mají moje děti vlastně problém to naplňovat, protože já jsem fakt vyrůstala v tom, že jsem jako ta hodná, poslušná holka a nikdy by mě nenapadlo se vymezovat. No a speciálně Pavel byl jako pro mě takový jako velký školitel, no, protože on se vymezoval vůči všemu, vůči všem, no, a pořád. No. No a jak jsi říkala, že to bylo kvůli škole, já si myslím, že to primárně bylo kvůli pohledu rodiny a ostatních tvých známých a kamarádů na nás, jako na tvoje děti, že? Jo, no to s tím souvisí, no. A nějak se lišily tvoje děti od těch ostatních dětí? Jsi byli méně poslušný a
a no, trochu, jako... trochu drzejší. A dávali ti teda najevo, že to jako nezvládla, že vlastně je to nějaká jo. tvoje rodičovská jo, nekompetence, to... která způsobuje, že nezvládají se jo. přizpůsobit. Ano, cítila jsem to skoro od všech svých známých, příbuzných, u těch nejbližších a od učitelů. A ty jsi tu chybu teda vnímala jako taky teda svojí? Nebo jako chybu těch dětí? Nebo... No, já jsem se tím jako nebyla úplně jistá z začátku, no, protože jako pro mě to bylo hrozně nový, že já jsem fakt byla přesvědčená, že prostě jako přirozeností dítěte být poslušný a prostě dělat to, co se po něm jakoby chce. Já jsem jako nic jiného nezažila, takže mě to jako hrozně překvapilo, když ty děti pak takový nebyly. A jaký teda byly? Co se konkrétně dělo třeba po tom nástupu do té školy? No, to se možná dělo už i před školou, no. No, v podstatě chtěli dělat to, co chtěli oni, protože mám dva syny, takže to, co chtěli oni a nebyli jako ochotní se přizpůsobit tomu, co se od nich chce, no. Mm-hmm. Takže jako u Pavla to bylo hodně o tom, že třeba v první třídě, která vlastně ještě navíc ta škola byla poměrně alternativní, jo, kterou jsme našli jako první. Všichni ostatní potom to už bylo takový, mi přijde jako, že horší a horší jakoby v tom, že požadovali jako větší dodržování pravidel a větší nějakou kázeň, tak v téhle škole to ještě relativně šlo. Přesto se paní učitelka hodně podivovala nad tím, že prostě Pavel v 6 letech jako vstal ze židle, kdy se mu chtělo, neseděl prostě spořádaně v lavici a třeba si v oběh třídu, nebo si tam udělal pár hvězd okolo třídy, a, nebo říkal, co chce, a bez toho, bez dovolení, jak jako učitelé chtěli. No, tak to byly takový jako hrozně jakoby jednoduchý věci a vlastně přirozený podle mě, protože mi přijde jako normální, že prostě v 6 letech dítě jako nechce sedět v lavici a nechce poslouchat něco, co vůbec nezajímá třeba zrovna v tu chvíli. A nebo prostě má jenom potřebu pohybu a potřebuje u toho vnímání i něčeho zajímavého se prostě hejbat, no. A jak si vysvětluješ to, že ty ostatní děti to nedělali? No, já si nejsem jistá, jestli to nedělal jako třeba vůbec nikdo, no. Jako Pavel asi v tom byl extrémní, protože si mě volali do školy poměrně často. Já nevím vlastně, čím to může být, no. Jak to vnímáš ty? Já nevím vlastně, proč to bylo tak, jako že si vždy vlastně v té škole a v každé škole a v každé třídě tak jako vyčuhnul tím chováním. Co si tam vlastně zažíval a cítil? No, já nevím, jestli to bylo tím, že jsem na ten tlak prostě jako reagoval jinak, protože mi to bylo dáno, jsem se tak narodil. Co myslíš tím tlakem konkrétně? No, tak ty různý očekávání od toho, co bych měl kdy dělat, jak bych se měl chovat, co bych se měl učit. Tak tohle všechno jsem jako bral jako tlak a neuměl jsem... Nebo respektive, já si myslím, že že většina lidí na to reagovala tím, že se nechala utlačit. Mm-hmm. A že nakonec teda udělali to, co se po nich chtělo, protože to v tu chvíli jednodušší, méně konfliktní, nebolí to. A já jsem to prostě takhle nějak jako nechtěl. No. A já nevím, proč jsem takovej, že na tyhle věci reaguju tak, jak reaguju. To si nedokážu vysvětlit, protože to podle mě přišlo ještě předtím, než přišly nějaký jako první výchovný procesy, takže. A uvědomuješ si nějaký situace teda ještě před tím nástupem do té školy, který to mohly ovlivnit? Že jsi vlastně začal reagovat na ty situace, když jsi k něčemu nucený tímhle způsobem? Před nástupem do školy? No, tak ve školce. Takže jsi absolvoval školu a jestli taky? Nebo školku? To vůbec nevím. Školku od 4 let a vlastně 2 školky. Dřív jedno. Jo, já si vlastně vzpomínám první den školky ve 4 letech. Si pamatuješ, jo? No, jako pamatuju si ten závěr, který jsem si z toho neudělal, že do školky teda už nejdu. A proč ne? Co tam bylo to zásadní, co jsi nechtěl? No, celý to bylo prostě strukturovaný, jako mě mi říkali, kde mám jíst, kde mám spát, kde si můžu hrát, prostě. Prostě, jako doma jsem měl pořád pocit, že mám jako i přes jako různý omezení od rodičů, který jako často i dávali smysl,
ale prostě v té školce to už je podle mě jenom proto zjednodušení, aby se jim to tam dělalo dobře a měli klid. Hmm. A ne pro ty děti. Jako v podstatě to beru jako místo, kam se ty děti prostě jako rodiče odloží, aby mohli do práce a ty lidi tam s nima vlastně nechtějí nic moc dělat, spíše to otravuje. A takže já jsem cítil mnohem větší svobodu doma a v té školce prostě jsem to měl všechno nalinkovaný, no, tak to bylo nepříjemné. Proč chodil do školky, Pája? Proč chodil do školky, no, to bylo nějaká moje potřeba dělat něco jiného, než být doma s dětma, no. Mm-hmm. Takže jsem měla nějakou potřebu jít do práce, i když jsem jako nemusela úplně nutně kvůli financím, ale prostě jako kvůli nějakému sebenaplnění jsem prostě měla potřebu dělat i něco jiného, než být doma. No. A s tátou jste se dělit nechtěli o ten čas s dětma? No, tak to v tu teda dobu se vůbec nepřipadalo v úvahu. No. A myslím si, že i táta vlastně jako chtěl, abyste chodili do školky a do školy, protože já jsem potom po té zkušenosti se školkami a vlastně potom i s Vojtou, protože on byl jako v mnoha ohledech jako hodně napřed, takže jsem hledala jako jiné možnosti než klasickou školu, aby prostě tam se nemusel učit číst, když už to uměl. A nebyla jsem schopná prostě najít to, co by opravdu mu jako vyhovovalo. Takže já jsem pak jako i uvažovala o domácím vzdělávání, ale pak to vlastně jako táta kluku, se mu to nelíbilo, prostě nechtěl to nějak A řešili povolit. Jste teda s klukama nástup do školy? Měli možnost se teda nějak rozhodovat o tom, kam půjdou do školy nebo co si vyberou? No jako kam půjdou do školy... Jako mě vlastně jako v té době, když jim bylo těch 4, 5, 6, jako nenapadlo vůbec to s nima řešit a dávat jim na výběr, no. Protože jako domácí vzdělávání v podstatě nepřipadalo v úvahu, protože to pak jejich táta nechtěl. A tak jsem se pak jenom snažila vlastně vybrat takovou školu, aby byla co nejpřijatelnější, aby to nebyla ta nejbližší spádová škola, o který jsem neměla úplně nejlepší reference. Ale vlastně jsem ji vybírala sama, no, jako nebylo to tak, jako že by do toho mohli mluvit, no. Jak jsi ty, Pavle, tehdy vnímal dospělí? Vybavuješ si to? Důvěřoval jsi jim? Měl jsi s nima blízký vztahy? Já si to nepamatuju, ale dokážu si domyslet, že jsem je asi vnímal tak, jako, že to bylo, že byli pro mě jako potenciálně nebezpeční, protože za mě mají moc rozhodnout spoustu věcí a nutit mě do spousty věcí. Takže myslíš, že tehdy jsi to třeba neuvědomoval, ale nějak jsi to cítil, že zkrátka o sobě nerozhoduješ a vnímal jsi to jako třeba samozřejmost, nebo přemýšlel jsi o tom už tehdy? O tom, že teda jsou tak mocní ty dospělí? Měl jsi to jako promyšlený, nebo spíš to byl nějaký pocity? Ty jo, já myslím, že jsem nad tím nějak extra nepřemýšlel. A jaký jste měli tehdy vztah? Mluvili jste teda spolu o tom, co prožíváte, co cítíte? Jako s dětmi. No já si myslím, že moc ne, no, protože já sama jsem vlastně ani nebyla moc jako schopná to pojmenovat u sebe a tak jakoby vnímala jsem, když se jim něco nelíbilo, ale myslím si, že ne do takový míry, že by to prostě bylo jako nějak přínosný, no. No a co bylo potom, co se začalo dít v té škole? Hrotilo se nějak něco nebo co se dělo dál? Pořád. Prakticky nebyl den, kdy se něco nehrotilo, co? No, tak v té první třídě vlastně to bylo zajímavé, protože přes veškerou alternativu se paní učitelce úplně nezdálo, že ta Pavlova potřeba asi většího pohybu a mluvení a všeho, takže od nás chtěla, aby jsme zašli k psycholožce, do pedagogicko-psychologické poradny. Takže to bylo takové první setkání s pedagogicko-psychologickou, pak jsme byli ještě několikrát v různých jiných. Ale... A s jakým výstupem teda? Co se tam... No zajímavý hlavně bylo to, že my jsme tam šli s tím, že jsem teda Pavlovi řekla, jako, že co tam budeme řešit, a když jsme pak jako vystupovali z auta před tou poradnou, tak jsem mu to znovu zopakovala, že jdeme prostě do poradny a že se tam paní psycholožka s ním bude povídat o jeho problémech kvůli škole a tak.
A jak jsme vystupovali z toho auta, tak Pavel říkal, no ale já si nechci povídat s nějakou cizí ženskou o svých problémech. No takže pak v podobném duchu probíhalo vlastně celý setkání, protože si opravdu nechtěl povídat a paní psycholožka, která byla, vypadala hodně mladě, takže možná byla i čerstvě po škole, nebo měla podle mě jako dost málo zkušeností, tak měla dost velký problém vůbec jako z Pavla dostat nějaký cokoliv, protože si prostě nechtěl povídat, no. Tak no, ale tak nevím, ani jaký byl výstup. Jako ze všech poraden byl výstup takovej, že vlastně nikdy nedostal Pavel jako žádnou diagnózu, žádnou nálepku, prostě jakoby vlastně nic, na základě čeho by možná aspoň třeba v té škole pak jako dokázali třeba něco tolerovat a nějak s tím pracovat. Takže já si dneska nejsem jistá, jestli to bylo dobře nebo špatně, ale vlastně... No. Možná by to bylo dobře, protože by, dá se říct, akceptovali nějaký moje moresy víc, než dělali. A nebo taky ne, no, to je otázka. A jako vlastně tomu úplně rozumím, protože když ti někdo předepíše prostě povídání, tak to je jako, to je prostě, já jsem byl dost povídavý a kdybych cítil, že člověk, který za mnou přijde, nemá jako nekalý úmysly, a ptá jsem na něco, tak já mu jako rád odpovím, jako já jsem byl celý život extrovertní, ale když mi to jako někdo nakáže, že jako nemůžu jinak, tak... A jak vnímáte dneska ten argument, že to všechny ty alternativní školy a to individuální vzdělávání je tady pro ty děti, které nejsou schopné se přizpůsobit tomu systému z toho důvodu, že mají nějaký teda poruchy učení, anebo jsou zkrátka nějakým způsobem jinak nepřizpůsobiví sociálně? No, já nevím, no, jako jednak, jako si vůbec nejsem jistá, co to znamená alternativní škola, protože ač jsem se vždycky snažila najít školu takovou, která by byla jako tolerantní a dokázala jako brát ty děti takový, jaký jsou, tak se mi to nepovedlo. Co to znamená, co by se tam dělo? Třeba něco jako ve svobodných školách, nebo co by se tam dělo? No já jsem tehdy vůbec jako neznala pojem svobodná škola, sebeřízený vzdělávání a neměla jsem vůbec ani tušení, že něco takového existuje. To byla spíš pocitová záležitost. No, to spíš jako... Jako Pavel vystřídal na základní škole asi, nevím, teď 6 nebo 7 škol. Mezitím byl dvakrát na domácím vzdělávání, ale ty školy, do kterých jako chodil jako denně, tak všechny... Všechny prostě do jedný se zakládaly jako na tom, že prostě chtěli od těch dětí, aby ty děti plnily nějaký pokyny, nějaký požadavky těch učitelů. A když to prostě ty děti jako nebyly ochotný dělat, no tak to bylo špatně. Takže... A co jsi měl tehdy za zájmy? Měl jsi pocit, že můžeš v té škole následovat ty svoje zájmy, co tě bavilo? Jo, v tu dobu... Jsem hrál na bicí, na kytaru, na klavír ještě ne. Karetní triky mě bavily. Já nevím, co jsem ještě dělal, já si tomu nevzpomínám. Jo, dělal jsem si notýsek se seznamem všech sprostých slov, pak jsem měl notýsek na všechny značky piva, který jsem potkal, protože jsme tak různě na dovolených. Samý do výuky nehodící se no. věci. A ta škola ti šla jak teda? Ty akademické předměty, matematika, čeština? No, první pololetí to bylo jako jednoduchý. To stačilo občas na chvíli dávat pozor a šlo mi to do hlavy samo. Takže to jsem mýval typicky samý jedničky, nevím, jsem tam nějakou dvojku. A v tom druhém pololetí už to byla větší nálož na mě už dost nepraktických jako informací, které jsem ani neměl pocit, že potřebuju znát. Kdy myslíš, první pololetí nebo první stupeň? První stupeň, promiň, máš pravdu. Jsem o tom dlouho nepřemýšlel. Na tom druhém stupni teda už se to zhoršovalo. Čím jsem byl ve vyšší třídě, tak tím ty známky byly horší. No a to bylo možná daný, už byla nějaká první čtyřka. Ale to bylo daný i tím, že jak jako ty školy na tom prvním stupni vlastně byly jedna za druhou vlastně jako nevyhovující pro tebe, tak
vlastně si šel na 8letý gymnázium a o to bylo vlastně ještě jakoby těžší a náročnější, protože ten tlak na to učení, na výkon, na to podávat nějaký výkony byl ještě vyšší, takže to vlastně... No jako jo, ale já nevím, já si to nepamatuju, že bych teda, když jsem přešel ze základky na gymnázium, že by to učilo bylo nějak jako o moc těžší, ale... Tak aspoň, určitě muselo být nějakým způsobem, ale já si to vůbec nespomínám, to pro mě nehrálo jako zase takovou roli v té škole, pro mě bylo nejpodstatnější, jako jak se tam cítím, jaký mám vliv na to, co tam dělám. No a jaký jsi měl vliv a jak se tam cítil teda? Nulovej, skoro nikdy, jako všude to bylo prakticky stejný, ať je to soukromá škola, ať je to gymnázium nebo normální, to je prostě. A co to teda způsobovalo, nějakou tvoji demotivaci učit se nebo? No hlavně to způsobovalo to, že jsem jako nám nechtěl chodit. Jakože já jsem se jako, myslím, že jsem se jako chtěl učit věci, které mě zrovna zajímaly, ale ne to, co mi někdo řekl, že by mě mělo zajímat, nebo že bych měl umět, jinak nejsem všeobecně vzdělaný člověk a pak s tím toho. No. Hele, já vím, že umíš dobře anglicky, naučil ses ve škole vlastně to, co teď nejvíc využíváš v životě a to, co umíš třeba hodně dobře hrát na piano a tak, tak měl si prostor se to učit ve škole, nebo kde jsi se učil to, co teď potřebuješ? Jo, já jsem se fakt ve škole jsem o těch věcech vždycky jako zjistil, že existují, ale reálně to jsem se naučil všechno, jako šlo z mýho volného času, protože jsem se to konečně učil podle sebe, tak jak já jsem chtěl, a ne tak, jak mi někdo říkal, že se to mám učit. Nedostal jsem, jako když sedím doma a chci se něco naučit, tak neotevřu pracovní sešit, jako nejsem magor. Takže, a co uděláš? No, začnu si to googlit, začnu hledat způsoby, jakýma se to lidi učí, který by mi asi tak nejvíc vyhovoval a pak po něm jdu, no. Takže myslíš, že to pro tebe byla ztráta času, nebo jak hodnotíš tu školu teď zpětně, doteď? A některé věci, co jsem se tam naučil, asi jako nebyly úplně k ničemu, ale obecně ten čas jako... Já jsem se ty věci mohl naučit jako způsobem, který pro mě nebude utrpení a tím pádem to bude líp strávený čas. A většina toho času fakt jako to bylo prostě ztráta času. A hlavně strašně moc psychický pohody mě to stálo. Mohl jsem být úplně v pohodě a místo toho jsem trpěl prostě. Takže co si dneska myslíš o povinné školní docházce? No, že je to zvěrstvo. Jako, jestli je jediným argumentem, jako co děti z vyloučených lokalit, tak to podle mě jako, když si představím, jak jsem tam cítil, tak a představa, že jako tam chodím, protože co někdo další, jako pro mě vůbec není jako relevantní argument, nebo to je prostě, já si myslím, že by se měl každý vzdělávat tak, jak to jemu sedí nejvíc, tak jak on uzná za vhodný a jak, kdy, jak, s kým a prostě všechno to by mělo být na tom, kdo se chce učit, protože když tak není, tak z toho učení se stává utrpení a lidi se pak už nechtějí učit vůbec nic, protože i když jako se člověk učí celý život a tyhle ty lidi se to běžně neuvědomujou, ale jako získávání informací, jestli je učení a učení si spojí prostě s těma pocitama ve škole a tak to je škoda, no. To je, jako učení je tak super, když si to člověk může udělat podle sebe. Milot, když jsi se dostala teda k tomu pojmu sebeřízený vzdělávání, nebo když jsi se vlastně začala dozvídat něco jiného, jaký jsi hledala zdroje, kde jsi hledala, kdo ti třeba poradil, nebo jak jsi k tomu dostala vlastně všemu? No, přes internet a přes svobodu učení, no. A byl nějaký moment, kdy jsi řekla, jako teď už to takhle dál nechci a musíme vyřešit tu naší situaci nějak? Byla taková situace? No, ono se to tak jako prolínalo. Prostě nejdřív jsem se dostala k těm informacím a věděla jsem pak už, že existuje... A hledala jsi teda z toho důvodu, že vám nebylo dobře? Nebo proč, co tě motivovalo k tomu hledat ty informace a učit se o tom? Jo, určitě. No, ale... Jako určitě jsem je nenašla, protože jsem je cíleně hledala. Prostě to někde to na mě jako na internetu
chodila jsem do diskuzí prostě s dalšíma rodičema, kteří řešili problémy svých dětí ve školách a prostě asi tam někde někdo něco takového prohodil a tak jsem se k tomu asi dostala, no. Nedovedu si představit, jak jinak. No a potom, když už jsem jako to jako zahlídla, že to existuje, no tak jsem se o to začala zajímat víc a začala jsem o tom číst a různý články a Summerhill a knihu a Svoboda učení knihu a no a potom vlastně postupně jsem se i jako dostávala mezi lidi, který jsem zjistila, že existují lidi, kteří to fakt žijou, což mi pro mě bylo úplně jako něco nepochopitelného, takový jako fakt. V čem? Připadalo ti to jako těžký vykročit a ten kulturní tlak, nebo v čem to bylo pro tebe nepochopitelné? No byla jsem jako strašně překvapená, že nikdo takovej existuje, protože jsem měla pocit jako hrozně dlouho, že jsem jako v tom sama, protože já jsem potkávala jako kolem sebe samý lidi, který měli jako na školu a na výchovu dětí názor typu, jako oni to my jsme to přežili, tak oni to taky přežijou. A prostě neměla jsem kolem sebe jako nikoho blízkého, s kým bych se vůbec o tom jako mohla jako bavit, povídat. Hmm. A kde bych jako nabyla ten pocit, že jako je to v pořádku to, co cítím. Hmm. A pak už to bylo dost jednodušší, protože když se člověk potom obklopí lidma, nebo aspoň o nich ví a může si občas s nima povídat, tak už je to prostě jiný, když v tom člověk není sám. Hmm. A kdyby ses mohla vrátit v čase, ve výchově kluků a v tom svém životě, vlastně asi od té doby, kdy se oni narodili, udělala bys nějaké věci jinak? No úplně všechny. Jako úplně všechny, no. To je prostě, jednak asi bych jako do spoustě těch situací bych se vůbec prostě nedostala, no. Třeba jako v první řadě bych si asi vybrala jinýho partnera na začátku jako svýho života a mládí, protože bych jako víc jako uvažovala o tom, co já potřebuju a nejenom, co potřebují ty druhý, takže bych se prostě i do těch vztahů dostávala do jiných, no. Takže to je jako hrozně těžký, no. A v té výchově konkrétně a vzdělávání bys udělala jinak, výchově, co byl pro tebe ten největší, ta změna v tom přístupu k těm dětem? No určitě bych dřív se začala zajímat o to, co chtějí děti a jestli chtějí chodit do školy, dneska bych se jich na všechno ptala, všechno bych řešila s nima. No. Tehdy jsem to nedělala a začala jsem to dělat poměrně pozdě. Měl to nějaký důsledky pro vaše vztahy, to, že jsi to nedělala? Nevím. Myslím si, že spíš jako mělo důsledky to, že jsem to změnila, že jsem to začala dělat, no, ale nevím. Jako samozřejmě, že to muselo mít nějaký důsledky, no. Ale Pavle, jak jako jsi se v tom cítil ty vlastně, protože to trvalo docela dlouho, ty jsi vlastně odchodil, než jste se začali zajímat o nějaký vlastně alternativy vůči teda povinný školní docházce, tak to bylo vlastně docela už jako pozdě, ne? Co, ty jsi byl v který třídě? Když jsem byl poprvé v domácím vzdělávání. To byla šestá? Pátá? V pátý, no. Ono to mělo takový jako poměrně, to trvalo jako dlouho, než jako od nějakých alternativ jsme došli k sebeřízenému vzdělávání. No. Protože ještě v době vlastně domácího vzdělávání v pátý třídě, který to bylo jako naprosto z nouze, protože Pavla v pátý třídě vyhodili ze školy, v nějak, nevím, jestli před pololetím nebo po pololetí a protože se chtěl potom hlásit na 8letý gymnázium, tak nedávalo smysl měnit školu a zase začínat prostě na pár měsíců v nějakém novém kolektivu, tak prostě mě napadlo, že nejlepší řešení bude domácí vzdělávání. No a pak jsem byl, a teď nevím, jestli tam bylo mezi tím jedna nebo dvě školy, ale v devátý jsem byl taky v domácím vzdělávání. A potom v devátém, no to bylo zase z podobného důvodu. To bylo taky, protože mě vyhodili. No, no a ta důvěra mezi váma? Vlastně do té doby, než jste to teda začali vlastně nějak opravdu řešit no já tu vlastně, podstatu. Já vlastně věci. Nevím, jak to jako cítil Pavel. Hmm. No cítila jsi, že ti důvěřuje? No já si myslím, že jo, ale jako dneska zpětně vlastně to úplně nedokážu pochopit, jak je to možný, že mi důvěřoval, protože já si nemyslím, že jsem úplně
že to prostě jako z mojí strany bylo jako úplně v pohodě ten způsob jako jednání s ním. Jako dneska si myslím, že to jako ode mě vůbec dobrý nebylo, no, ale... Ode mě to bylo ještě horší než od tebe. Já to byla všechno, co jsem měl, tak když... No ale tak to je právě ono, že jo, tak jako děti to berou tak, jak to je, protože jim nic jiného nezbývá, no, ale jako určitě bych to dneska dělala jinak, no. No a tehdy jsi to teda vnímal, Pavle, jak? Důvěřoval jsi mámě nebo někomu dospělýmu? Už jsi to tehdy dokázal vyjádřit třeba v té teda osmičce, že potřebuješ nějakou autonomii studijní, že to je vlastně to, co u tebe způsobuje demotivaci, že jsi nešťastný, že se trápíš, nebo jste o tom takhle ještě nemluvili? Tak ve škole jsem si vždycky stěžoval, že dělám blbosti, vyhazoval jsem pracovní listy, vyhazoval jsem výkresy z výtvarky, protože mi nepřišel dost dobrý a vlastně jsem je ani nechtěl jako začínat kreslit. Jenom mi řekli, že nemám na výběr, tak jsem tam něco za to a pak se mi to nelíbilo, když jsem se snažil, že to vyhodil. Ale jinak jako dával jsem najevo průběžně furt, že prostě ráno jsem říkal často, že nechci do školy. Ve škole jsem říkal, že se tam učit nechci, že mě to nezajímá. Jo, tohle a cítil jsi teda beznaděj nebo zoufalství, nebo co jsi jako cítil vlastně? No, a pak právě jako jak se dá důvěřovat těm dospělým, jo? No hroznou bezmoc, jako nechte mě žení na pokoji, prostě, co to po mně chcete za kraviny, prostě. Proč? Proč se mám učit nějakou geologii, prostě, to jako všichni musí mít ve všeobecným přehledu šutry, jako hodně, hlavně dějepis mě asi jako ze všeho nejvíc vadil. V tom jsem absolutně nevěděl smysl a nikdy jsme nerozebírali, proč se něco učíme. Vždycky prostě přišel učitel a řekl, teď si budeme učit tohle a to bylo bez diskuze. Jako. A ten argument, že je důležitý se učit o demokracii, o tom, jak je důležitý fungování ve společnosti 20. století, je dobrý probrat, se říká, aby ty děti věděly, co to je ta svoboda a co to je totalita a tak. Tak co si o tom myslíš dneska? No... Naučil ses to v dějepise? Tohle myslím, že bylo víc téma občanky než dějepisu. Když dějepisu samozřejmě taky ty totalitní režimy v minulosti. No a já si o tom dneska myslím, že co se týče občanky, takže je to prostě propaganda systému, indoktrinace dětí, aby pokračovali a mysleli si o tom, v čem žijeme, že je to skvělý. A myslím si, že tohle vlastně jako do žádné školy moc nepatří, i když jako, když se to bude jako vyučovat nebo probírat otevřeně a ne prostě jasná agitka, tak je to v pohodě. No, nevěděl jsem v tom smysl. A teď? Chodíš na svou školu střední? Je v tom rozdíl? Oproti té základní škole? Porovnáváme jenom propagandu systému, nebo porovnáváme všechno? No, ty jsi říkal, ta otevřená komunikace o tom všem, jestli ten způsob toho učení je pro tebe jiný, jestli vlastně je to jiný pro tebe teď. Je to úplně jiný. V čem je to jiný? No tak primárně v tom, že tady si tu školu do velké míry utváří studenti tak, jak chtějí, i když je to... Já... Mně vlastně není jasný, do jaké míry je to jako, jako autonomní pro ty studenty, protože různý bloky jsou v různý míře autonomní. Třeba na těch největších se vždycky hlasuje o tom tématu, takže vždycky jako musím zlanařit, ovlivnit většinu studentů, aby je zajímalo to, co mě. A v jiném bloku třeba už je to úplně na mě a dělám si tam úplně, co chci. To znamená, pokud se bavíme o sebeřízeném vzdělávání, kde teda by byla absence kurikula, kde si ten člověk volí ten vzdělávací obsah i způsob vzdělávání, tak z čeho škola je na tom z tvýho pohledu jak? Střední. No, bohužel je to pořád akreditovaná škola, což znamená, že má rámcový vzdělávací program, což znamená, že to nemůže být sebeřízený vzdělávání, protože... Školní vzdělávací program na základě rámcového vzdělávací ano, programu. Ano, přesně tak. Je pro ní RVP, z toho si školy dělají RVP a nemůžou si jen tak říct, že se vyškrtají to, co se jim líbí.
ale je tam prostě pořád jako docela velká část prostě povinně pro ty školy. No ale a ten způsob, teda, jakým se dostanete k těm výstupům, nebo jak vlastně získáte ty klíčové kompetence, je do velké míry teda na vás. Jo, jo. Jsem to správně pochopil. Jo, to, kdy se to budeme učit, jak se to budeme učit, do jistý míry i s kým, je dost na nás. No. Myslím si, že je to nejlepší, co se týče svobody, co jako střední škola může nabídnout, aby fakt jako splnila ty požadavky zákona. Pokud tam chceš docházet, jinak asi dálkově se dá vystudovat. Jo, co se týče prezenčního studia, no, jasně. A ta otevřenost, zmínil jsi, že se dá vyučovat ta občanka jinak dobře, tak máš pocit, že tohle se tam taky děje? Že máte možnost tam zažívat otevřenou komunikaci s dospělýma, jo. V tom je ten přístup jiný? Jo, určitě. Jako tady to otevřenost a to, co všechno, to, že, už to, že si tykáme, nastavuje jako určitou atmosféru, ale to by samozřejmě nebylo jediný, kdyby ty průvodci, normálně učitelé, nebyli tak otevřený jako k diskuzi o čemkoliv a nebyli prostě, jak to říct, nechovali se k těm dětem adultisticky, jakože jsou lepší a ten argument třeba zrovna to tykání, že vlastně nějakým způsobem ten dospělý se nestaví do té role autority a že nějakým způsobem sám jako dehonestuje tu svoji pozici učitele, tak co bys vzkázal na tady ten argument? Že ten dospělý ve chvíli, kdy tomu studentovi netyká, tak vlastně snižuje tu svoji autoritu a ten student potom mu bude skákat po hlavě a nemít hranice vůči němu. No, všem je ta role jiná vlastně, těch průvodců. No v tom, že takhle to fakt může být jako rovnocenný vztah. Protože normálně, když si někdo vynutí autoritu, tak to nikdy nemůže být jako... jako já, aspoň pro mě nikdy takovýhle vztah nebyl obou straně prospěšný a důvěrný. A myslím si, že autority by prostě lidi měli přijímat podle toho, jako přijímat je sami hlavně a dobrovolně a ne jako nějakým násilem nebo nátlakem. Prostě když v někom vidím nějaký svůj vzor, jako něco, čeho bych chtěl dosáhnout, nebo si někoho za něco hodně vážím, tak pro mě je přirozeně autoritou. Jo, že to ale nedefinuje vlastně to vykání. Že mám pocit, že si můžou, že lidi můžou mít rovnocenný vztah a vykaci. Že to asi není úplně daný tím, ale právě tím přístupem. Jo, to je pravda a to tykání je takový jako detail, na který si ale naše společnost, protože to máme v jazyce, hodně potrpí. Takže jako pocitově je to prostě lepší, když si lidi tykají. Za mě teda určitě. Co pro tebe znamená adultismus? No, pro mě adultismus znamená, že si... že si dospělí o dětech myslí, že jsou automaticky lepší, vědějí víc, mají právo za ně rozhodovat a... Že si dospělí myslí o sobě, že jsou lepší. Ano, jo. Takže nějaký prostě přístup z pozice moci, to bys podepsal, že to je jako adultismus pro tebe. A setkával jsi se s ním teda ve velký míře, když jsi byl dítě? Jo, prakticky. Já myslím, že je to jako ve všech lidech, i ve mně do nějaký míry, když už jsem teď dospělej. Ale já si to uvědomuji hodně, protože jsem to cítil taky hodně, když jsem byl malý. Má to nějaký důsledky dneska pro tebe? Pro tvůj způsob života, jak se učíš, motivace? Tyjo, mě napadá jedna věc, že když mě pozdraví nějaký dítě, tak mu vykám. Protože mi taky vyká automaticky. A obecně já nevím, to je moc široká otázka. No, já ti mám na mysli asi opravdu, jaký ten způsob vzdělávání, to povinný nucený vzdělávání, jaký v tobě zanechal stopy, jestli máš pocit, že to nějak ovlivnilo to, jak dneska funguješ, tvoji motivaci, ty vztahy s lidma, vztah k sobě, nějakou svoji důstojnost, sebeúctu, jak to vnímáš, jestli tohle mělo na tebe nějaký vliv. No, určitě, hlavně v tom, že jsem musel znovu objevovat tu radost učení, když jsem odešel ze školy. Jo, to trvalo, než jsi něco takového znovu zažíval.
jako radost z jako, učení. Já to prakticky jako učím se to pořád, ale myslím si, že to bylo tak třeba rok a půl, než... Možná by bylo dobrý popsat, jak to proběhlo. No, já jenom teda, abych ztratil notu, tak primárně demotivace jako k veškerému učení a vlastně i k žití, protože... I co? Vlastně i k žití obecně, měl jsem z toho docela depky, protože se mě hodně dotýkalo, že když jako jsem odešel z té střední, tak ze mě bude prostě bezďák, papalář a já nevím co všechno. I když jako šťastný papalář pořád dobrý. A odnes jsem si z toho taky hodně sebekritiky. Jako doteďka se nemůžu úplně u toho učení pořádně uvolnit, pořád boju s tím, že se hodnotím, že něco dělám pomalu, blbě, neefektivně, a to mě vždycky paralyzuje v tom mít za svým cílem a užívat si to. Takže to je takový boj, který se sebou vedu ještě doteďka. Pomáhá ti v tom teď něco? Jako jak se s tím vyrovnáváš? Myslíš, že to je jenom o tom čase, nebo je pro tebe důležitý k tomu i nějaký jiný nástroj používat? To já nevím, já mám pocit, že se jako, jak si o tom jako občas někde něco přečtu a o tom přemýšlím, tak si u toho jako ty věci říkám, když mám pocit, že se to jako skloňuje zase do nějakých patologických jevů, tak to, a myslím, že hodně té práce jako odvádí můj mozek sám, aniž bych o tom věděl. A když jsem hodně v úzkých, tak zavolám mamě. Jak se to teda stalo? Ten odchod z té školy a co se vlastně dělo a... Chceš to popsat ty? Já nevím, kde začít, tak můžeš začít, až se doplním. No tak vlastně v 9. třídě po všech těch školních peripetích vlastně po druhý jsme se rozhodli pro domácí vzdělávání, takže Pavel byl se 3/4 roku doma. S tím, že vlastně tam bylo jako daný, že prostě to bude jenom do konce školního roku, jako do konce té devítky a pak nastoupí na střední školu. No. No a já jsem od střední školy čekal spoustu věcí. A primárně to, co jsem od toho čekal, že si konečně vyberu něco, čím bych se chtěl zabývat. A to se ukázalo, že vlastně moc velký, jako moc výběr to nebylo, protože já jsem si sice vybral, čeho se budou týkat ty 4 předměty, nebo 4 hodiny, nebo čekat, kolik to bylo, tak já nějakých 7 hodin z asi prostě 35 v tom rozvrhu. Jsem si vybral, že se budou týkat informačních technologií, z toho jeden předmět mě absolutně nezajímal, nějaký technický kreslení. To vůbec nevím, proč jsem se tam učil, protože já jsem nechtěl být grafik. A to jsem jako, to všichni věděli, já jsem to i jako na tom pohovoru, no prostě já nevím, proč jsem se tam učil vůbec. No byl to povinný předmět, no. No úplně zbytečně prostě. A do toho tam samozřejmě byla jako šílená nálož matiky. Matikářka si myslela, že její předmět je ten nejdůležitější, přitom jako já jsem měl takovou jako představu, že se tu matiku budu učit na ty věci, které v tom programování nebo prostě budu zrovna potřebovat, a ne jako kvanta věcí dopředu. No, takže ve finále jsem byl zklamaný, protože jsem zase tam, kde jsem byl. Akorát se tomu říká střední škola. A jsou tam 2 předměty, které mě zajímají. Přičemž jeden byl v té formě, že přišel učitel, odprezentoval obsáhlou přednášku, další den jsme z toho psali krátkou písemku, zase přišel a dlouhá přednáška. A já jsem myslel, že se zastřelím prostě, to bylo fakt hrozný.
A... To mě úplně bylo zoufalství, to jako nikdy neskončí. A to už máš za sebou, kolik ti bylo? Kolik let života vlastně? To už by bylo. To byl 10. rok. No, 10. rok ve škole. Desátý rok ve škole. A ještě pořád neděláš to, co tě zajímá, co bys potřeboval, co tě baví. To jo, pořád nic, no. A takže jsem začal z toho jako... takže jsem tam jako chodil jak zombie vždycky, no. Vždycky jsem se vyspal tak 3 hodiny. A šel jsem tam jak zombík, snažil jsem se neusnout na těch hodinách a psychosomaticky se ke mně furt dostávaly nějaký viry a furt se byl nemocnej, což bylo super, že aspoň chvíli byl klid od té školy. A potom, když se rodiče začali rozvádět, tak já jsem, nebo když už jste se začali rozvádět a já jsem se přestěhoval s tebou o vesnici vedle, tak to bylo, tam už jsem do té školy pomalu přestával chodit. No. Hele, myslíš si, že střední škola je dobrovolná, že není povinná? Je to takhle úplně jako černobílý? To je dobrá otázka. Já si myslím, že jako na těch, na vesnicích nebo jako mimo města, nebo obecně prostě hodně lidí neví, jako aspoň jsem to tak jako postřeh a nikdy mě nenapadlo, že to někdo může nevědět, ale a hodně lidí jako neví, že střední škola není povinná, protože a hlavně jako děti to občas nevědí, protože jim je to vždycky prezentovaný jako, že no a po základce půjdeš na střední, takže cože další škola, no tam musíš, no. Takže jako to se nerozebírá. Chceš jít na vejšku, tak musíš. No, pokud chceš... A na vejšku jít musíš. Pokud chceš úplně... Jinak musíš jiný zaměstnání. Pokud chceš úplně cokoliv, tak musíš. Maturita je přece základ života. Jako. No ale chceš... Chceš na střední. Našeho tady asi se tomu tak jako... Nebo takhle, dá se říct, že pro hodně lidí to tak vnímá. No. A když to tak vnímají... Všichni ti lidi ve společnosti, což včetně těch zaměstnavatelů nebo lidí, se kterými můžeme v budoucnu spolupracovat, tak je to zásadní, protože oni se potom rozhodnou, jestli jako budou spolupracovat s někým, kdo má jenom základku nebo někoho, má tu maturitu. Tak. Hele, dalo by se říct, pro mě ne. Že tě vnímáš dneska, že tě ta škola něčím poškodila a čím třeba konkrétně? Co to bylo pro tebe nejzásadnější? Jestli můžeš říct, že tě poškodila, tak v čem? A co to způsobilo konkrétně? Že třeba Jana Nováčková říká, že každý to dítě, každýho toho studenta, žáka, ta škola poškozuje. Každýho trochu jinak. Tak jestli s tím souhlasíš a jestli třeba se s tím dokážeš totožnit a v čem konkrétně? No mě nejvíc poškodila v tom, že jsem těch prostě 10 let mohl to jako ten prostředek dne dělat něco, z čeho nebudu nešťastný a mohl bych ty hodiny strávit nějakým přirozeným šťastným učením něčeho. A co si myslíš? Což ale není nutně pravda, protože rodiče by mi v tom pravděpodobně v nějakých hledech taky bránili. Ale kdyby už byli v pohodě s tím, že jako nebudu chodit do té školy, tak si myslím, že by to bylo o hodně lepší. A co si myslíš o tom, když často vlastně ta reakce socializace je... Když je to jako jenom ztráta času, nic jako nejde. Tak jako byla to nuda, pruda, no ale jako... jenom ztráta času, nic nejde, prostě. To jsou ty nejzásadnější roky života, jako. A takhle skurvit mi přijde fakt hrozný. Jako, ne, jako... silný slova, ale prostě jako já si myslím, že dětství jsou prostě léta, které člověka formujou. Formují jeho osobnost, jak se s těma problémy, se kterýma se potýká v tu dobu, jak jim bude čelit zbytek života a dá se toho tam nazbírat jako strašně moc špatného i dobrýho. A já si myslím, že já jsem si ze školy teda nevzal jedinou dobrou věc. Možná, jediný, co si trochu pamatuju ze školy,
je, že kráva má 4 žaludky, já to dokážu vyjmenovat, jestli myslím, ale jako fakt jako nic jiného mě nenapadá. No a všechno co ta socializace, ostatní, kterou jsi zmínil, takový zaklínadlo? No tak jako bylo fajn být mezi lidma, protože já jsem rád mezi lidma a povídám si s nima, ale já bych se zařídil jinak a hlavně ne jako v prostředí, který se podobá věznici, jako. Stejně ten jako strávený čas tam s těma lidma jako byl o přestávkách, v hodinách, když jsme se spolu bavili, tak jsme dostali poznámku a když jsme a potom po škole. No. Čo ono je jako dost těžký, když jsou všechny ty děti v té škole, tak se setkávám často s tím, že právě ty děti, které v té škole nejsou, takže se sjíždějí různě po celé Praze, se setkávají, animují furt si čas nějak, aby se vlastně setkali, protože to není úplně jednoduchý. Jako musí ty lidi zapojit daleko víc úsilí, energii investovat do toho, aby se setkávali, že vlastně ta socializace v té škole je něco, co je snadného, a ten argument, že jako co to je za socializace, když je to vlastně vnucený prostředí, vnucený vztahy, často lidi jako nevnímají jako ten pádný, takže... No... A jako... investovat ten čas je prostě, jako je to náročný, protože realita je taková, že když na malém městě dítě zůstane v individuálním vzdělávání, tak se může stát, že bude jediný z celé vesnice. No to Pavel byl jediný, no. Protože v té pátý i v té devátý třídě vlastně si byl sám jediný a mm-hmm. je pravda, že do doby, než ty děti přišly ze školy, tak si byl sám, protože tam nikdo nebyl okolo. Jo, no a on je to jako problém do té doby, dokud jsou jako v těch školách všichni zavřený, že? Tak jako my jsme mohli dělat spoustu věcí a tak dále, jenomže oni byli zavřený v těch školách. A on to vlastně jako nutně ani není jako problém, když po té škole jako jsou relativně brzo doma ještě v tom věku, tak potom jsem stejně chodil ven, ale spíš jsem jako cítil tu svázanost v tom, že jako musí jako brzo domů dělat si ty úkoly do školy a připravit se, aby šli brzo spát, protože brzo ráno stávají do té školy. Takže ta škola je prostě, ty děti prostě omezuje od rána do večera. Jako. To není jenom ten čas, kdy jsou ve škole. A já pochopím, a já nechci říct, že jako aby to nevyznělo zase jako příliš negativně, protože škola může být pro někoho dobrá, ale já cítím, že jako já jsem obešel tolik škol a necítil jsem snad ani od jednoho studenta, jako kromě takových těch, který byly ale už očividně prostě sformovaný a těm učitelkám jako viditelně lezli do řiti, nevím, jak tam říct slušně, a tak jsem fakt nepotkal jako jedinýho člověka, který by mi řekl, nebo o kterým bych si myslel, že v té škole je rád a ten čas je pro něj tam smysluplně strávený. Myslíš si, že to je důvod, proč hodně dětí, třeba právě i těch sociálně znevýhodněných, opouštějí ten systém vzdělávání, ten systém těch škol? Že vlastně je to nenaplňuje, že v tom nemají smysl? Že nejdou ani na střední? No, určitě je to jeden z důvodů. No tak když je člověk jako já to teda aspoň, já bych to vnímal tak, kdybych se měl na něj vcítit, že když už je člověk jako tolik ostrakizovaný společností, tak jako dělat další věc navíc, jenom proto, aby si o nich lidi mysleli, že zapadají do společnosti, když je to prostě strašný zážitek, jo. To chození do té školy. A oni nutně nemusí, protože možná na některý z nich jejich rodiče tolik netlačí, aby tam chodili. Tak já bych udělal to samý, co oni, no. Ale co je teď cílem tvýho vzdělávání? Já tam přemýšlím často. Vlastně nevím, ale obecně bych, jako jasný cíle úplně nemám, ale mám takový jako obecný cíl naučit se ten život žít tak, abych byl spokojený a abych byl
aby když už ho teda jako musím žít a nevybral jsem si to tady, tak, tak abych ho prožil co nejspokojenějíc, nejsmysluplnějíc a ideálně potom tu energii, kterou z toho dostanu, mohl předávat i ostatním, aby mohli dělat to sami. A myslíš, že se v tomhle dá důvěřovat dětem? Že tohle chtějí i malí děti? A že jsou schopní se učit to, co potřebují pro život? Já si myslím, že každý chce jako něco jiného a myslím, že to v pohodě. A nemusí všichni umět, to, umět ty samé věci, jak je napsané v nějakých programech. A nemusí se všichni chovat stejně. Takže jako vlastně jako nevím, jak odpovědět na tu otázku, protože... No, myslíš si, že tak... jsou děti důvěryhodný? Myslíš si, že je možný věřit? Myslím si, že jako kdo jiný o tom teda jako rozhodne, když ne oni o tom jejich životě. Když o tom rozhodne někdo jiný, tak jediný, co se stane, je, že se ten čas, kdy to oni rozhodnou, odloží, protože oni to ve finále stejně rozhodnou nikdy jindy. Akorát jako to trvá hrozně dlouho se to přeučit a nastavit se na to, že oni jsou páni toho života najednou, když vyjdou z té školy nebo se stanou dospělými nebo něco jiného. Co pro tebe znamená důvěřovat dětem? Nechávat rozhodování na nich. Nechávat prostě na dětech to, co chtějí dělat, čemu se chtějí věnovat, jak chtějí žít. A pak věří, že bude co? No pak budou žít ten svůj život a naučí se vnímat sami sebe a naučí se rozhodovat o sobě. Naučí se tím vnímat to, co je pro ně důležitý, a ne to, co je důležitý pro někoho jiného. Takže jaká je v tom role těch dospělých vlastně v tom jejich životě? No, být tam jako podpora a nějaký průvodci, který mají nějaké zkušenosti, ale třeba i jako říkat svoje názory, svůj pohled, ale zároveň nehodnotit a nedávat to jako za jedinou pravdu. Já si taky jako myslím spoustu věcí a třeba to i říkám, ale nejsem přesvědčená o tom, že můj pohled na něco je dobrý pro někoho jiného. Tak proto já bych dneska už bych jako neřešila za děti prostě kam půjdou do školy nebo jestli budou chodit do školy, prostě dneska bych je do toho rozhodování určitě zapojila. To znamená, že když by řekla, že prostě do té školy nepůjdou, tak byste se snažili řešit, jak to vyřešit nebo? No určitě bych se snažila to vyřešit, jako samozřejmě, že jako některý lidi mají nějaký svoje důvody, proč s tím mají třeba problém, ale prostě snažila bych se to vyřešit, no. A určitě bych, když už by to nešlo, tak bych aspoň prostě brala ohled na to, že by toto dítě chtělo a že prostě mu nevyhovuje do té školy chodit, když o tom mluví a říká, tak prostě minimálně bych to neskazovala. Vzkázala bys něco těm rodičům, kteří zažívají s dětma ve škole nějaké trápení a trápí se tam ty děti v té škole, trápí se kvůli tomu pak i ty rodiče, tak máš pro ně nějaký vzkaz? Nebo proto bylo to z minulosti? No, naslouchejte dětem, věnujte jim pozornost, ptejte se jich, a neberte to na lehkou váhu, protože to, co říkají a to, co cítí, je opravdový. I když jako Pavel prostě říkal několik let, že nechce chodit do školy, tak prostě dneska vím, že to myslel vážně, že tam prostě fakt chodit nechtěl. Že to nebylo jenom, že tam nechce zrovna teď. On tam prostě nechtěl fakt nikdy chodit. To jako dneska to vím, ale tehdy jsem to prostě... Nebrala jsem to vážně asi, no. Nevnímala jsem to dostatečně. A zároveň nevím, jestli bych s tím něco dokázala udělat, jo, ale jako vím, že jsem tomu nevěnovala dostatek pozornosti, no. A co by ti pomohlo tehdy, aby se to změnilo, aby si tomu, když už si tomu věnovala pozornost, tak aby si dokázala to i vyřešit, řešit? No, podpora. Určitě obklopit se lidma, který to mají podobně, na který to taky řešejí. Ideální je mít samozřejmě partnera, který to vnímá podobně a jako umět si naslouchat jako v rámci té rodiny, protože to je základ.
Když tam to nefunguje, tak je to vždycky jako hodně těžší, no. Ale když to nefunguje v rámci rodiny, tak prostě hledat tu podporu jinde, no. No a taky bych viděl, jak, taky vidím jako zásadní roli jako státu v té podpoře, protože když člověk, já nevím, představím si mámu, jak bojuje s tím, že já nechci do školy. A teď ona mě tam teda jako musí jako buď to násilím tahat, nebo táta, nebo mi jako dávat nějaké jako výhrušky nebo něco takového, no. aby jsem šel do té školy a tím trápit sebe, to dítě, jako i lidi okolo v té škole, protože reálně jako všichni, co tam se mnou museli chodit do té školy, si to odnesli v tom, jak jsem se tam choval a jak jsem vyjadřoval to, že tam nechci být. A to, co jako stát v tuhle chvíli udělá, když jako nechcete všechny ty lidi trápit, je, že ne že vám jako, že za váma někdo přijde a budete se o tom mluvit, jako, jak byste to vyřešit jinak, ale prostě někdo ze školy, já nevím, zavolá, že tam jako nejste a najednou šup a najednou sociálka vám bere děti prostě. A mámu můžou zavřít. To je fakt jako nechutný. A jak byste teda viděli tu účelnou pomoc státu, co by se mělo změnit, jak by měla ta pomoc vypadat? No hlavně ta pomoc jako nemůže přicházet jako násilím. Jako to, jako, jak, to je prostě, já nevím, jak ti říct, jako mám hlad, jako vezmeš to jídlo, jako mu to nastrkáš do krku, jako, nebo to je prostě, jako pomoc násilím, to je jak jako dostávat se k míru válkou, to je úplná kravina. Takže primárně jako odstranit to násilí a myslím si, že jediný způsob, jakým to odstranit z tohohle, je zrušit povinnou školní docházku. Zrušit ty nařízení pro ty lidi, který musí dodržovat, nebo se stane A, B, C, D. A když teda ta povinná školní docházka tady je a ten stát pomáhá tím, že zkrátka ty děti veme do diagnostického ústavu, kde můžou strávit třeba 3 měsíce pro výstrahu, aby příště do té školy šly, ty rodiče vlastně můžou být postavený před soud, že vlastně nedbají o tu povinnou školní docházku, tak jak by, dejme tomu, že ten koncept povinné školní docházky jen tak nezmizí, tak jak by měla vypadat účelná pomoc takové rodině? Potřebuje pomoc? No, mně přijde jako ideální do toho vůbec nezasahovat, no, ale to pak jako souvisí s tím, že buď to ta povinnost je, nebo není, protože ve chvíli, kdy je a je nějak vymahatelná, no pomoc v rámci... Možná mě teď jako napadá, že možná to jakoby nasměrování od těch institucí a úřadů by mohlo vést k tomu pomoc těm rodinám zlegalizovat domácí vzdělávání. Když už tady jako legální je, tak možná v tomhle ohledu by mohla pomoct. No. Prostě je na to navést, aby... To znamená dát jim ty možnosti, otevřít jim ty možnosti, protože oni často nevědí, že existuje něco takového jako individuální vzdělávání. No. Jo, a nedělat to prostě, že je to jako za odměnu, nebo nějaké jako, když teda jako v krajním případě, když teda jako chcete a máte to jako odůvodněný, tak jako můžete mít i tohle, no. Ale jako nezvykejte si na to, to není žádná samozřejmost. No a když už se teda budeme bavit o povinné školní docházce jako fixní, tak primárně otevřít jako... deregulovat to, jak mají ty školy vypadat. Prostě nechat to na volném trhu, jak si lidi představují školy pro svoje děti a jak si děti představují školy pro sebe. Takže to řešení já třeba vnímám tak, že ty školy, ze kterých by ty děti neměly důvod utíkat a cítil by se tam dobře, tak to je asi jedna věc pro mě. Určitě. A ještě mě napadá, že vlastně kdyby ty instituce, které by měly teda pomáhat vlastně těm rodinám a dětem, jako jsou psychologický poradny a OSPOD a podobně, tak vlastně kdyby tyhle instituce doporučovaly domácí vzdělávání jako možnost, jako ideální možnost pro děti, které z nějakého důvodu mají ve školách problémy, tak si myslím, že by vlastně tím mohli taky pomoct, protože by ty lidi mnohem spíš dali na takovýhle rady, protože některý lidi se obracejí na odborníky a potřebují to mít nějakým způsobem posvěcený. Akorát se obávám, že
to je v podstatě začarovaný kruh, protože ty instituce mají primárně za cíl pomáhat a chránit ty děti před zanedbáváním a přimět je ke vzdělávání. A ve chvíli, kdy ta rodina jakoby selhává v té škole, tak je to někdo, kdo není kompetentní k výchově, kdo nedokáže vlastně si zorganizovat život do té míry, aby teda ty děti chodily do té školy, takhle je to vnímáno. A to je ten poslední člověk, který mu pak doporučí ta instituce, ta pedagogicko-psychologická poradna, to domácí vzdělávání. Kdo ty děti nedokáže zmanipulovat, aby se jim tam chtělo, přestože není důvod. No, takže řešení? Řešení je zrušení povinnosti školní docházky. Já jiný řešení nevidím, no, protože... A věříš lidem, že by pak byli schopní se místo toho státu třeba nějakým způsobem postarat o ty sociálně znevýhodněný? To bývá ten nejčastější argument, co s nima? A vždyť na to, teď jako dá se pomoct těm, kteří chtějí pomoct, i bez toho, aby jsme jako donutili všechny ostatní k tomu tu pomoc akceptovat. Jako... je jasný, asi se jako nepředpokládá, že ty lidi budou chtít, že ty lidi budou chodit a žádat si o pomoc, ale v tom případě se prostě naučí to, co oni uznají za vhodný, že se mají naučit a nějaký jako předpisy, jak má vypadat jako běžný člověk v naší společnosti a to jim to jako všem strkát a nutit je do toho, aby se teda připravovali na to, že takhle budou vypadat, až budou dospělí, tak no já si myslím, že ta pomoc se vlastně děje už i teď, jakože lidi jako vlastně chtějí těm lidem pomáhat. Vznikají různý nízkoprahový centra a různý jakoby spolky a akorát bohužel nejsou náhradou za povinnou školní docházku. Ale, nemůžou být podle zákona. No, ale jinak prostě to jako probíhá, já se nebojím toho, že by se to najednou utlo a neprobíhalo to, když se to děje. Se to děje. Jaká byla tvoje motivace se mnou spolu založit skupinu? Škola je jedna z možností. Souvisí to nějak s tou podporou pomocí? No souvisí to určitě s tím, že vnímám, jak spousta lidí vlastně nedokáže najít to řešení, že jim nevyhovuje to, jakým způsobem se děti plnějí povinnou školní docházku, jak chodí do školy, jak ta škola jako vypadá, probíhá. A vlastně si myslím, že si sami ty možnosti neuvědomují, jaký mají. Tak to vlastně byla ta motivace jim ty možnosti ukazovat a mluvit o tom. Čím dál více právě ukazuje, že nebo vyplouvají jednak v těch skupinách a vůbec vlastně v těch našich kruzích, kde se diskutuje hodně o vzdělávání, právě to, že když ta rodina nemá vlastně to povědomí o těch možnostech, takže skutečně dojde k tomu odebrání těch dětí do nějaký náhradní rodinné péče. Co si o tom myslíš, jak tomu předcházet? Co by jsme mohli udělat, aby se tohle změnilo? No, podle mě právě šířit informace. Mluvit o tom, že je prostě dobrý z té školy radši odejít co nejdřív a zlegalizovat individuální vzdělávání a domácí vzdělávání a udělat ho prostě legálním, protože když ty děti nechodí do školy a nechtějí tam chodit, tak oni už tam vlastně stejně nechodí. Ale dokud se to neudělá legálně, tak jsou za to postižitelní, jak děti, tak rodiče. Takže ukazovat možnosti, informovat. Já si myslím, že je hodně důležitý se právě potkávat a vytvářet tu komunitu lidí, protože ty jsi říkala vlastně, že to, co by ti tehdy pomohlo, bylo právě ta přítomnost těch dalších lidí, kteří by tě v tom podpořili. Já to bych ještě... Ten člověk sám, často je ten scénář, maminka, samoživitelka, dítě v teenagerském věku už prostě nechce chodit do školy. Já sama vím, že někdy by nepřivázali za ruku k někomu v té škole, k učitelce, tak bych prostě... Nedokázala jsem tam vydržet, já už jsem opravdu to jako nedokázala, takže chápu, že ty rodiče nejsou schopní ty děti donutit tam chodit. Jo, takže v tuhle chvíli vlastně je to opravdu jako hodně ohrožující a říkám si, že ta pomoc asi není úplně účelná, protože ta matka, která zůstane někde v kriminále a to dítě v diagnostiáku, tak jako jakým způsobem jsou si jeden druhému prospěšný, že jo. A zároveň jako jak my můžeme v tuhle tu chvíli pomoct, tak je to dost vlastně bezvýchodný a nějak úplně nevím, co s tím. Ale ta osvěta je určitě to jediné, co pomůže, ale nějak to zesílit a rozšířit víc. No. Že tohle se děje. Určitě těch případů je spousta, ty lidi o tom mlčejí. No a to z nějakého důvodu se ke mně dostává čím dál víc jako těch lidí, kteří tohle jako reálně řeší a
A opravdu prostě děti končí v diagnostických ústavech. A právě my se to dozvídáme ve chvíli, kdy ty děti už jsou v těch diagnostických ústavech nejčastěji, jsou to už jakoby pozdě. To je, no a to už pak jako nevím tohle, to jak je řešitelný. Jako dokážu pomoct a poradit ve chvíli před tím, než se to stane, ale když už to dojde takhle daleko, tak to už je průšvih. No. No, jako nejdůležitější je prostě nějak jako aby se lidi jako obrátili proti tomu násilí, protože jak to násilí je potřeba vygumovat a pak to můžeme nějak řešit. Ale oni to nevnímají jako násilí. Jo? Prostě to je úplně škola, očividně násilí. Ta škola nás vychovává k tomu, aby jsme nevnímali násilí, protože jinak bychom opravdu vnímali každý den v té škole, že jsme donucení k něčemu a to nucení je násilí. A za těch 9 let, další 4 roky a dalších x let lidi se prostě zvyknou na to násilí a nevnímají to jako násilí. Takže ve chvíli, kdy ten systém odebere ty děti, tak to vnímá jako ochranu a nevnímá to jako násilí. A jak způsobit tu změnu v myšlení těch lidí, kteří si myslí, že vlastně dělají dobrý skutek a chrání ty děti. Jo, oni si opravdu myslí, že pomáhají. To nechápu. To vůbec netuším. A že je legitimní páchat násilí, když k tomu máš dobrý důvody, třeba vzdělávání dětí. Kdo v minulosti nebo v současnosti páchali násilí, si nemyslel, že to dělají pro dobrou věc. To je jako... Jak to, že ty se do té školy chodil? Co tě motivoval tam jako dojít? Já jsem tam nemohla být, já jsem prostě... Strach? Takže jsi uvědomoval, že ti hrozí teda to násilí, že tě vezmou rodičům třeba až no, strach jak... z čeho? No tak primárně strach z toho, že dostanu přezdržku od táty a potom strach z toho, že skončím na nějaký vojenský škole nebo právě v diagnostiáku nebo já nevím, jaký všechny výhrušky jsem slyšel, ale... No tak on ten diagnosták bohužel doopravdy hrozil, jako to je, jo, to je právě ono, jako, to je že ten problém, že to jako nebyla jenom planá výhruška. Takže když... jste to dostali jako podmínku, jako že budeš sekat latinu? To jsem ale nevěděl. To si možná nevěděl, no. Já jsem věděl... Že jsi si myslel, že to je od nás výhruška, jo. Ale jako to vlastně... Jo, to je hrozně funny, že prostě jsme se o tom vůbec nebavili, prostě. No. Tak já jsem jako v té době jako neznala moc lidí, kteří takhle... opravdu jako skončili, ale věděla jsem, že prostě jakmile je nějaká povinnost a já jsem ze zákona povinná to prostě nějak dodržovat, takže prostě z toho bude problém, když do té školy chodit nebudeš, no. Takže jsi měla si strach? No určitě jsem měla strach, no. Ale zároveň jsem si jako ani spoustu věcí neuvědomovala, nějak jsem to prostě brala úplně automaticky. Jako třeba, když si dneska vzpomenu, když mě zvali do školy kvůli Pavlovým problémům nebo kvůli tomu, že oni s ním měli problém, tak jsem jako hodně často navštěvovala školu. A ty výčitky těch učitelů a ředitelů, to bylo prostě... Já jsem se tam vždycky cítila úplně hrozně, jakože já něco dělám špatně. Že ta zodpovědnost vlastně na mě byla přenášená a měla jsem pocit, že teda já jsem povinná s tím něco dělat. Ale dneska vím, že z toho byla prostě jednoduchá cesta, prostě domácí vzdělávání a nazdar, jako bylo jako hrozně, to mělo jako opravdu jednoduché řešení. A ten rok, co jsme byli, jako mám pocit, že vlastně celou tu dobu, rok a půl dohromady, co jsem strávil v domácím vzdělávání, tak to byly vlastně ty nejpohodovější roky, jako doma se nic takového jako neřešilo, jako řešili se jako... Trošku tam nějaký tlak byl taky, ale... Jo, ale nebylo to jako, nebylo to tenhle druh tlaku, nebylo to zase tak zlý, protože... Jo, no, bylo to jednodušší, no, ale prostě já jsem asi neměla dostatečnou sílu to prosadit u táty, protože tam vždycky to bylo... Prostě on to vždycky jakoby dovolil s tím, že jenom do konce školního roku a pak půjdeš do školy. Prostě neexistuje, aby si byl doma. Mm-hmm. No takže... je pravda, že jsi mě stejně musela si tlačit nebo motivovat, ale připomínat mi, že se musím jít učit. No jako, ono, jako to domácí vzdělávání taky není jako žádná svoboda, no. Nebo aspoň jsem v té době, jako v té páté třídě jsem vůbec netušila, že by...
že by mohl jako opravdu existovat nějaký individuální plán natolik, že prostě se můžeš učit opravdu, co chceš, to prostě, jako moje přesvědčení bylo, že domácí vzdělávání znamená, že se škola přenese domů, že prostě všechny ty předměty, které probíhají ve škole, tak je prostě potřeba doma naplnit, jo. A ještě pak jsem byla jako hodně překvapená, že to vlastně úplně až takhle do detailu není nutný plnit. Oni ti tam nestihnou vyzkoušet úplně ze vše. Vlastně. No, ale v té páté třídě to ještě nebylo, nebylo tak jako, jednak to byla jako krátká jako doba a vlastně si se připravoval na přijímačky na osmiletý gympl, takže jsme se vlastně spolu zaměřili na to, aby si se na ten gympl dostal, takže jsme se spolu učili matiku a češtinu tehdy hlavně. A ty ostatní věci nebyly tak jako podstatný. No ale potom třeba v té deváté třídě, to si byl zapsaný v základní škole Březová a tam se normálně přezkušuje na základě všech předmětů. A my jsme dopředu jako nevěděli, jak to přezkušování bude probíhat. A ten stres z té předešlé školy byl jako tak velký, že já jsem si fakt myslela, že prostě budou Pavla zkoušet ze všech předmětů prostě dopodrobná a nikdo nevěděl, jak moc podrobně a když to nebude umět, jako co se stane. Prostě jsme tu zkušenost neměli, no. Takže prostě já jsem to nechávala na tobě, protože jsem nechtěla být do toho nějak moc, jako nechtěla jsem být nad tebou ten dráb, který bude jako stát a říkat jako uč se. Jasně, no, ale hlavně vím, že to pro tebe musí být hrozně nepříjemný, jako muselo být hrozně nepříjemný mě do něčeho tlačit, když jsem jako zdarovala. To bylo pro mě jako hodně nepříjemný, tak když no, jako jsem to fakt nechtěla dělat, ale... Ten rodič, jaký má na tebe vlivnější motivace, když vidí tu demotivaci toho dítěte, když pak vlastně nejsi schopný se k tomu vůbec donutit, protože tě někdo jako nutí k tomu něco se naučit, tak no, to ale zároveň jsem, já jsem jako ale vnímala i ten tvůj stres z toho, aby si pak u těch zkoušek uspěl, že to jako taky nebylo nic. Jo, jo. Jako, že by to bylo úplně na pohodu, no. Bylo to jednodušší, bylo to určitě lepší. Tak v rámci toho domácího vzdělávání se nebo individuálního vzdělávání se zkrátka realizuje to, že si můžeš to kurikulum povinný, který musíš absolvovat nějakým způsobem, jako rozložit tak, jak potřebuješ ty a učit se ho tak, jak potřebuješ, dejme tomu, ale odpadne vlastně jenom ta povinná školní docházka, jo, že vlastně tam nedocházíš, ale to povinný kurikulum tam zůstává, to stejně jako se naučit prostě musíš, ať chceš nebo ne. Nebo jako je možný, že tě za celou dobu nebude přezkušovat inspekce a možná jako to nějakým způsobem není úplně nutný, ale v takovém případě, ale to nikdy nevíš, no, takže. No, takže já jsem vlastně cítila ten tlak i jako na tom domácím vzdělávání, že to nebylo tak, jako že úplně na pohodu, no. No a pak vlastně jako úplná volnost přišla až potom po té střední škole, kdy teda se Pavel rozhodl, že na té IT škole skončí a chodit tam nebude. A pak už teda jako žádná povinná školní docházka, takže opravdu pak už si myslím, že konečně začalo probíhat sebeřízení vzdělávání. No. No nicméně za těch x let už tam proběhlo natolik takový to zvnitřnění, že tady je nějaký strach, obava z budoucnosti, tlak kulturní, jo. Dodělat školu, dodělat vejšku, dostat se na vejšku, mít dobrý zaměstnání, nebejt popelářem a šťastným. Že je otázka. Jako tlak společnosti, jako ve chvíli, kdy člověk opustí střední školu a zůstane doma, tak je obrovský. Je to si myslím, že nevím, jak si to vnímal ty. Mně to jako nepřišlo na tom jako nic špatného, přišlo mi to naopak super, že se jako Pavel může věnovat tomu, čemu chce. Ale zase, jako nebylo to takový to jako hurá, super, konečně svoboda a budeme si dělat, co chceme, jo. Protože prostě ten tlak společnosti je prostě všude přítomný. A už i zvnitřněný no, ten hlavně už je vevnitř, no. Potom jasně. Za těch x let. Ale možná by si ještě mohl třeba, jak jsi říkal, jak jsme mluvili o té maturitě, tak ty si během těch 2,5 let, co si vlastně nechodil do školy, tak si zkusil nějaký brigády a pohovory u nějakých jako firem. Tak jaký si vlastně ty nabyl zkušenosti s tím, jak moc tu maturitu vyžadovali vlastně? No tak
Nevím, na kolika pohovorech jsem byl. Ale nakonec jsem dělal pro dvě firmy, které to nevyžadovaly. Dělal jsem takového rádoby ajťáka. Všestrannýho, no. Ale hodně jsem se to u toho učil, protože jsem toho tolik neuměl, ale v tom volném čase, když jsem nechodil do školy, tak jsem se toho hodně naučil doma. Ale máš ty nějaký vzkazy pro nějaký mladší Pavly? Třeba v různých letech, jestli bys jim říkal nějaký věci, jestli dneska nabil. No to já vůbec nevím, protože jako já bych si asi nějak dobře neporadil. To prostě je potřeba přetrpět, no. Když to zase nebude dobrý. Protože já jsem to pod kontrolou neměl. Konstruktivně se snažit argumentovat s těma lidma, který mají nad tebou moc. No. Nic jiného nemá cenu. No napadlo tě třeba... Studovat si to, no. Jako, ty jako hodně se vyznat v tom, co chceš, proč co chceš. A aby si to potom měl obhájit. No, to je asi jediné, co bych doporučil. A když jsi jako zažil třeba domácí vzdělávání v té páté třídě tehdy, tak nenapadlo tě nějak jako přesvědčovat nás jako rodiče, aby to tak mohlo probíhat třeba celou základku? Protože já se vůbec neuvědomuji, že bys něco takového zkusil. To já taky ne. Já si myslím, že to prostě bral jako jasnou věc a že přesto nejde vlak. A nikdy bych se rozpůlil, tak si nic neudělám. Si myslím. Ale teda pamatuju si to matně, no. Já si myslím, že tak, jak to třeba vnímám u těch malých dětí, že fakt stačí měsíc, aby začala fungovat vlastně nějaká ta zvnitřněná póza těch dospělých v těch dětech, ten internalizovaný adultismus. Takže to je prostě pro ty děti už něco, co vůbec nezvažují, vůbec o tom nepřemýšlej, protože to už jako v páté třídě je něco, co berou jako samozřejmost, že tady je někdo, kdo má moc, protože to už zažívají prostě tolik let. Už si myslím, že to ani nenapadne. Jako by byla nějaká možnost vyjednávat s dospělým. No, ale to je vlastně potom tak jediná možnost, že k tomu dojdou ty rodiče. A něco změnějí v tom svém postoji vůči dětem a začnou s nima jednat jinak. To je právě pro mě to zásadní, že dneska děti, dokud nemají rodiče, kteří to chtějí, tak děti nemají možnost si vybrat se ve řízeným vzdělávání. Nemají, no. A nemají možnost si vybrat ani domácí vzdělávání, často nemají možnost si vybrat ani změnu školy. No tak za 9 let se podle mě nedozvědí drtivá většina dětí, že něco takového jako individuální vzdělávání vůbec existuje. Dozvěděla jsi to někdy ve škole? Od někoho? Ne. Ve škole o tom se nikdy nepadla ani zmínka. Takže ty tu možnost si na internetu nebo... No. No já jsem o té možnosti věděla už, když začali chodit kluci do školky. Já jsem jako, to tehdy bylo domácí vzdělávání nějak úplně na začátku a já jsem si ty informace jako zjišťovala a schánila jsem ve svém okolí aspoň jednoho člověka, který by ho provozoval a který, se kterým bych se mohla jako potkat jako živýho člověka, abych jako mohla něco sdílet a něčím argumentovat, ale já jsem prostě... Já jsem viděla taky domácí vzdělávání a mohla bych to vidět. Já jsem jako fakt prostě jsem se nedostala jako k nikomu. Asi v Praze prostě žilo možná pár rodin, ale prostě v našem okolí fakt vůbec nikdo, no. A pak jsem tu myšlenku i zavrhla, protože jsme se na tom doma neshodli, že by to mohla být varianta, takže já jsem pak o tom ani jako, jako přestala uvažovat. Jsem se zaměřila na hledání co nejalternativnějších škol, abych zjistila, že taky žádný vlastně nejsou. No. V tom smyslu, že zkrátka všude je vyžadovaný povinný kurikulum a ty děti někdo řídí. Jo. No tak ale ta jako... alternativa se většinou skládala a doteď skládá z toho, že místo čísliček máš písmenka na vysvědčení a furt je to nevyžádaný hodnocení a potom možná třídy se jmenujou podle barev nebo podle nějakých měst. A nebo ti dají na výběr z více možností. Můžeš si místo jenom z A a B vybrat třeba A, B, C, D. No nebo třeba neznámkujou, ale hodnotějí nějakýma smajlíkama, prasátkama a tak. Jo.
Třeba Montessori. To jsou fakt alternativy. No. To je... no. Ale jako vlastně nevyzkoušeli jsme, jako nezažili jsme žádnou alternativu ve smyslu Montessori nebo Waldorf, protože všechny byly hrozně daleko od nás. No takže... a tehdy ještě nebyly vlastně svobodné školy žádná. To nebyly nic prostě, no. A dneska myslíš, že by to, Pavle, byla pro tebe jedna z alternativ, který bys chtěl vyzkoušet? Určitě jo. Ale třeba, když jsem mnou Danou Felix, tak asi bych tam a vlastně ani chodit třeba nechtěl, abych možná fakt radši zůstal doma. Jak jsem takový individualista, tak by mě fakt nebavilo se furt jako s někým dohadovat o tom, jako ať si po sobě uklízejí, nebo ať do mě někdo nekope, nebo prostě. Nevím, no. Vlastně jako těžko se to teď posuzuje, no. Takže je možný, že ve chvíli, kdyby si tam vyhodnotil v té svobodné škole, že stejně pro tebe to, co potřebuješ, je se učit jiným způsobem, učit se sám doma, takže stejně bys nebyl spokojený třeba ani tam. No, je to dost možný, protože jako... já, ale zároveň jako jsem potřeboval lidi kolem sebe, takže myslím, že bych tam chodil, ale třeba ne jako vždycky. Nebo ta možnost přesně, jako ale... někdy tam jít, někdy tam nejít. To by bylo super, no. Vidím... Já nevím, jak, kde se to vlastně ve mně vzalo, ale obecně prostě mám potřebu si věci dělat do velké míry po svým a když je to nějaká spolupráce s někým, tak skoro nikdy nejsem jako spokojený. Jako, vždycky jsem tisíckrát spokojenější, když se dělám sám, ale zároveň mi potom chybějí ty lidi do toho. Takže vlastně čekám, že někdy najdu třeba nějakého životního partnera v nějakém podnikání nebo něco, abych s někým ty věci dělat mohl a necítil se od toho strašně, že to není. A nebo možná je cesta změnit sebe, no, abych nebyl tak náročný, nebo... Ne, nevím. Myslím si, že to není potřeba. Jako teď si uvědomuju, že to vlastně žiju a vždycky jsem to měla stejně. Nikdy jsem nepreferovala nic tolik jako vlastní práci sama a teď vidím, jak je pro mě naprosto zásadní mít toho životního partnera, s kterým dělám vlastně to, co dělám a dává nám to smysl. To je skvělý. Já oficiálně vám děkuju za rozhovor a můžeme neoficiálně pokračovat dál.